Ahoj, děláte něco? Možná jste si všimli, že my s Jonáškem jsme o víkendu dělali. Venku pršelo a jak známo, tak v dílně je líp než na světě, takže jsme tady byli zavřený a dělali jsme nějaké nové věci na náš French Cleat, konkrétně třeba držáky na svěrky plus nějakých dalších pár drobností. Můžu vřele doporučit French Cleat pro všechny kutily, když tak se podívejte na nějaké moje starší videa. Pořád je co vymýšlet, pořád je co vylepšovat, doplňovat a přeskupovat. A děti to náramně baví. No a když jsem vyráběl něco pro ten French Cleat, tak jsem to dělal tady na tom dílenském mobilním stolku pomocí ponorné pily s lištou. A napadla mě taková věc. Zkusit, jestli by nešlo z toho udělat jednoduchý kapovací centrum. To zní tak honosně. Prostě, abych na to mohl zkracovat nějaký úzký, dlouhý věci. To je totiž problém, protože jakákoliv okružní pila s lištou je šikovná samozřejmě na dlouhý řezy, ale takovýhle vlastně zkracování úzkých anebo i krátkých věcí je problém, protože tu lištu na to jako úplně neupnete. Samozřejmě existují dvě řešení, takový jako krajní, kdy si buď to můžete udělat, to je teď na Slovensku hodně populární, takový dřevěný kříž, pomocí kterého to budete pižlat. Někde to tamhle ještě mám historicky, před 10 lety jsem to dělal a asi to zase tak dobrý není, když s tím moc nedělám. A ten druhý extrém jsou potom třeba kapovací pily od Maflu, Festoolu, které jsou přímo na takovéhle operace dělané. Samozřejmě pokosová pila, stolní pila, ale beru, že to třeba nemáte, nebo že máte vlastně kombinaci toho mobilního pracovního stolku, který je děrovaný, to je důležitý, a nějaký okružní pily s lištou. A jedno, jestli je to ponorka s originál lištou, nebo třeba nějaký maflík s lištou, kterou jste si sami doma dělali. K tomu stolku. To, že je děrovaný, je důležitý, protože inspirací mi vlastně byly děrovaný stoly od Festoolu. Viděl jsem, že se k tomu vyrábí, a teď nevím, jestli přímo originál nebo nějaká třetí strana, příslušenství, kde můžete ten pravouhlej rastr těch otvorů o průměru 20 mm využít pro upevnění nebo doraz nějakého toho materiálu, toho kusu a té vodící lišty. Takže pak můžete dělat perfektní kolmý řezy nebo po případě po tuhlem 45 stupňů. Tak jsem si říkal, tady by to mohlo jít taky. Jsou tady otvory, určitě to vyrábí NCčko, takže to bude perfektně kolmý. Kolmý k hraně vlastně té desky, nebo těch desek, mezi který se svírá ten materiál. Jediný problém tady u toho konkrétního stolku, což je Wolfcraft Master 750 Ergo, je ten, že tady vlastně není pravidelný čtvercový rastr. Roztež těch otvorů je vlastně jiná v ose X a jiná v ose Y. Takže na kolmý řezy to funguje, ale 45 stupňů, tak abych využil vlastně dorazy v těch otvorech, tak to použít nejde. Jinak tady k tomu stolku byly přímo poděráky, které já vlastně využiju k uchycení té lišty nebo k dorazení té lišty. A nebo byste si ho museli vyrobit, pokud u toho svého stolku nemáte. A co je ještě taky dobrá věc, si myslím, není to asi úplně nezbytně nutný, aby jedna deska u toho stolku byla širší. Jo? Protože třeba ten základní model od Wolfcraftu, co jsem kdysi měl, tak měl obě ty desky nebo obě ty čelisti stejně široký nebo spíš úzký. Takže tam bych se bál, že roste těch otvorů už je tak malá v tom příčinném směru, že nastavit tu lištu tak, aby byla perfektně kolmá, že už by tam mohlo dojít k nějakým chybám. Zatímco tady naprosto perfektní a jak se ukázalo, všechno je vyrobeno dokonale a i to upnutí se mi povedlo, takže ten řez je dokonale kolmej, žádný prosvítání, perfektní, jsem nadšený. No a tu lištu k těm poděrákům jsem připevnil pomocí vlastně těch svěrek, které jsou v té liště. Zatímco pro běžné upevňování už teď používám ty jednoruční svěrky od Besse EZR, tak tady k tomu by mi byly k ničemu. Tak jsem rád, že aspoň vlastně využiju ty své původní svěrky, které se tady na to hodí úplně perfektně. No a princip je v tom, že ta lišta je vlastně napevno připevněná k té velké desce, která je ta pevná a tady je ta posuvná. Mezi ty dvě desky se upíná ten materiál, který budu řezat. No a tady je jediný omezení, vlastně rozpětí mezi těma deskama, tady v tom případě je něco lehce přes 130 mm, takže já můžu řezat věci, které jsou do šířky 130 mm, to znamená v pohodě latě, prkínka i nějaký užší fošny.
No a druhý omezení je tloušťka. Ta je tady omezená na 5,5 cm, 55 mm, což je opět v pohodě, protože konkrétně třeba tahle ta pila s tou lištou má prořez nějakých 2,50, takže to krásně do sebe všechno zapadá. Já ten řezaný materiál tedy upnu mezi ty dvě čelisti pod tu lištu, pěkně to k ní dorazím, tak aby to hezky lícovalo. Pokud je to něco dlouhého, je to bez problémů. Pokud je to něco krátkého, tak si musíte dát samozřejmě pozor, abyste ty čelisti měli hezky paralelní, aby se nekřížily, abyste to měli dobře prostě sevřený. Pokud máte dva ty kratší kousky, tak je můžete upnout každý na jeden konec toho stolku. No a pak už řežete. Můžete řezat i skosený řezy, nejenom pod úhlem, že jo, tady v tom případě jako 90 stupňů, čili 0, ale podle toho, co vám pila nabízí, tady od minus 1 až do 48 stupňů. Takže dokonalé kolmý řezy a skosený tady na tom perfektně fungují. No a je to v podstatě taky docela mobilní, protože pokud máte nějakou pilu na akumulátory, tak ten stoleček složíte a můžete si ho odníst kamkoliv ven, ale dá se s tím dělat i v dílně. Tam samozřejmě doporučuji potom odsávání. No jak říkám, vymyslel jsem si to, vyzkoušel jsem to, fungovalo to perfektně, kolmí, nikdy nic neprosvítá. A tak jsem si řekl, že se s vámi o to podělím. A ještě vám taky chci připomenout, že 23. září tady u mě můj první workshop. Už se docela dost lidí přihlásilo, takže pokud máte zájem, podívejte se do odkazu pod video anebo na moje stránky dělejtenico.cz. A taky chci připomenout, že probíhají stále předobjednávky triček z mojí nový limitované edice. Trička budou vyrobeny někdy v polovině září, stejně tak jako ty běžný trička. A taky hrnky jsme nechali znovu vyrobit, protože už se to nějak jako všechno rozkutálelo, bylo to vyprodané. Takže zase v polovině září budou všechny tyhle ty věci k dispozici. Díky, že jste koukali, mějte se krásně a dělejte něco.